Čau, my vás vítáme u další části ochutnávání energetiáku a dneska budeme ochutnávat pouze energetiáky jménem Bomba. Tady s Vláďou z kanálu Almost Brothers. Ahoj Vláďo. Čau. Cringe Vláďa. Vypadá tak blindak. A mám tady 7 druhů těch energetiáků a každá má prostě jinou příchuť, takže my se na to vrhneme, on bude mít vždycky zavázaný oči. A prostě pak si je sundá, ochutná to a zkus bude hádat. Já to hádat nebudu, protože já už jsem všechny ochutnal, takže nechám to spíš jemu hádat, pak se třeba na pivo taky jako si řeknu, ale tak já to lil, tak, takže to je úplně no, hovnu, jasně, no, tak proč to říkám? Tak si za vás nech fokči a já ti naliju první. Okay, jdem na první. Tak nešaj na mě, ty jeden, bojí. První je tahle. Můžete to asi přečíst, doufám, tak ta je první a jdu mu to nalejt. Oj, oj. Tak, na. Nevidím, jak koukám. A ochutnej. A zkus zahrát, co to je za příchuť. Vůně? Vůně, jak apa? Je to dobrý, ale... A příchuť? Originální. Hodně dobrý. Ale je dobrý, že jo? Ty vole. Hodně masakr. Se ptá tady se tady sehnat, tak zatím jenom asi v Normě a v, prostě v plzeňském kraji někde. Jinde zatím nejsou, takže čekujte, když tak jejich Facebook máte jednu lepou písmu. Tyve, to vychlastám celý, ty jsi až prdel. No, to dobrý, vole. Když jsi to vychlastám všechno, já piju, vole. Tak dneska nejdu spát, ty vole. Další je... Tahle. Oj! Oj! Vždycky leknu. Jak ten granát drží, tak mám úplně nutkání ho hodit. Protože je fakt úplně brutální. Já jsem se ještě ani pořádně nemohl prohlídnout ty flašky. Potom, vole. Abych nevěděl příchuť. No, no. Takže pak se musím podívat. A tady máš svůj drinkísek na dnešek. Tak počuchaj, co to je? Ty kráso, tak to nevím, kráso. No? Vůbec, ty no? Vole. Zkus. Nebo nějaký ovoce určitě, takový, ale nějaký tropický ovoce možná. Ty no je, podívej se na barvu. Když prakticky to s barvou nemá moc společného. Nemá, no. To ovoce. To bude nějaký tropický ovoce. A trošku mi to připomíná... Liči z bubble tea. No, babky je sračka. Okay. Nechceš, nevíš teda, jo? Ne, nevím. Nebudeš typovat. Fakt nějaký tropický ovoce, nevím. Grapefruit. Grapefruit, ty, ale jo, to je podobný, jo, no? Kámo. To je určitě podobný, vole, no. Ty jsi ale... hovno. Ale je hustý, že mám prostě takovýhle příchutě, ne? Ne, prostě nikdo na českým trhu nemá. Jdeme dál. Hlavně Vláďa to nikdy neměl, takže on to chutná ne, no. Fakt first... Fakt je to jako... First chuting, vole. First... Tahle je. Tak, pěkně vidíte, co to je za příchuť. Jdeme na to. Ale! Krucan? To tam nedáš. Oj. Tak. Demboj. Nečuchám, nekoukám na barvu. Dej si. Tak jo. Tak nečuchám. Schválně. To cítíš jak kretem, to cítíš sem. Co pak to je? Ty vole, to vím, ale nevím. To je geniální, tak to je realitní. Já to vím, ale nevím, vole. Kámo, to je taky nějaký tropický zase, ty vole. Nebo nějaký takový... Je to kyselý trochu. To tady mám na stole, no. Já jsem to neviděl. Trochu kyselý. Damn boy! Co? Mata? Ne. Ale je tam taky. Ty vole, tak není to mata, jo. Ne, ale je tam taky, jako úplně. Damn boy! Mata. Ne. Ale je tam taky, je tam taky. Ty vole, tak když to není mata, jo. Hm. Ne, je tam. Tak jako by mohý to, ne? Je tam i mata. Tak no, mohý to, mohý to. Mohý to, vole, no. Máš to, vole, no, je to dobrý, ne, ale piči. Ty pičo, mingle, ty vole. Ale kyselý docela dost. Zavaž očkanem na další. Ty pičo. Dneska nespěr. Teď ti dám pořádnou bombu. Fakt, ale dobrou, kurva, okay, tu mám nejradši okay, tuhle příchuť. Okay. Tahle, ta je nejdál. Ta je nejlepší příchuť, ale takže jdeme na to. To dneska domů poběžím místo auta, ale nepověď. Potlačíš to. Tady nechám. Oj, kurva, jak to vždycky bouchne, to je top. Jo, no. Možná proto se tak jmenuje. Mně nedošlo, jak možná. Jo, ty vole, tahle je super úplně. Tuhle příchuť jsem nikdy nikde neviděl. Nevyčuchám. Zkus bez čuchání. To je super tahle příchuť. Tak to je cítit hodně, kámo. To je dobrá, ne? Co to je za příchuť? Dobrý kokos. Já si. To je hodně dobrý, ten mi chutná nejvíc, ty vole. To je mega. Kouknat. Je, no, je ten Rockstar je. Kokosovej, ale ten jsem ještě nebyl. A ten už je hodně rare. V Čechách není, ne? No, to je hodně rare, to je hodně rare. Jsem to zase vypil celý. Nice, tak to je dobře, dej mi to, já ti naliju další. Jdeme na to. Vláďa zatím dobrý. Vláďa zatím... Kolik jsi nedal? Jednu si nedal, ne? Jo, jo. Zatím grapefruit to nedal. Ještě máme 3 příchutě. 3, ty vole, to chcípnu. A tahle je... A jdu to nalit. Počkej, já vám dám zblízka bombu. Oj. Jak to tam vždycky vylítne na tom zvuku, to je úplně nice.
energiťák. Tak, zkus. Vy víte, co to je za příchuť, bo neví nic. Já jsem zase spocený. Tak. Ty krás, co? To je nějaký dobrý tenhle, to mi nějaký hodně chutná. Zkus, víš? Nevíš, víš hovno. To chutná úplně, to jsem v životě nepil, tyjo, takovýhle příchuť snad ani. Pil. Hodně, kámo. Fakt. Mhm. Není to z toho moc chytrý. Ovoce to není. Je to tak... Co? Takový nasládlý hodně, tyvo, nevím. Je, ale ne moc sladký. Taký v pohodě. To i ten klasik byl víc sladký, to než tohle. Tohle je takový jako hodně vyladěný. No víš? Nevíš. Víš. Tohle jsem nečukal. To je nějak nevoní. Není to prostě, cítit, no moc. Není. Tak mi dej napověd. Se mrdneš po hlavě. Já nevím, jestli to roste na stromě nebo ne, dopičí. Počkej. Odpovídá to barvě. Barva oranžová. Taková nahnědlá oranžová. Co? V tom kelímku. No, v tom kelímku to tak vypadá, no. Červeno, oranžovo, růžové. Dobrý, máš čistý, tak roste, to není napsané. Roste to na stromě, jo? No já nevím, vole, to jsem hodil z typu, já nevím. Si ne, spíš křoví nebo něco takového. Nevím, kámo. Teď budu za největšího kripla, prostě. Okay. Pak mi řekneš, nevíš, jo? Nevím. Pomeranč. To neroste na stromě. Já nevím. Já asi roste na stromě. Já si myslím v křoví, kámo. Ne. Já se podívám, to mě zajímá. Roste na stromě, vole. No jasně. No jo, ty vole. Jako jabka, vole. Nebo to je nějaký keř, ne? To jsou jiný jabka tohle, ty vole. Taký keř prostě. Další je? Tahle, ta má nejvíc barvu. V té flašce vypadá úplně brutálně dobře. Ale... Asi víte, co to je, vole, za příchuť, ne? Tohle barvy, tak. Já to jdu nalej. Ty, ještě. Nevěděl, ale, pozor. Já už to bouchlo. To kam už to bouchlo, nevřený skoro, ty vole. Ty pičo. Ty pičo, to je vidět v tom kelinku. No jo, prostě napíše. Stejně jsem zaostřený já, vole, protože to bere můj ksík. Ale už ne. OK. Ty, to je nějaká borůvka, že jo? Borůvka. A čím mi to vypadá v tady flašce? To se napadl, ty piču, to je hustý. To je mrdo, a to je hodně dobrý. Ten není mu zrovna můj fav, ale je dobrý. Kámo, to je... Ale můj nejvíc je kokos, pomeranč a klasik. Jsou moje tři nejlepší, ty vole. To je jako modrý Rockstar, ale lepší. Poslední příchuť. Držte mu palce. Jako mám bilanci. Dvě neuhodnutí. Dvě si nedal. Dvě z? Z dvě ze šesti. Oh, shit. Teď jdem na sedmou. Ta je? Geniální. Ta je. Tu mám taky rád. Tam je nějaký chutná. Aj! Vojde, Vláďo! Připravte se na výcvik, výcvik! Pozor, letí sem granát! Připravte se na výcvik, letí sem granát! To byl roleplay. Let's go. Rozkaz, pane. Dobře, vojne, vládě. Napijte se. Je v tom virus. To je kolča. Ne. Ne. Ne, jsi to nedal, se divím. Vole. No. Ne, já už vím, kámo. To je Sherry Cola, vole. Sherry. Že jo? Sherry boy? Ale ne tak to kola z Sherry, to no, jako jo, podobně, a chutná to víc jak ta kola, no, Sherry, ale je to těžké. Dole máte odkaz na bombu, jestli chcete sami, ale jo, dej mi to, protože se spocenuje. Dole máte bombu, odkaz a napište tam, jestli chcete, kde se budou prodávat a prostě čekněte jejich webík a mají tam všechny informace o tom. Má to nějak méně taurinu než normální energiťáky, takže je to, oproti Red Bullu je to bio, no, dá se říct. To určitě, hele. To asi jo. A... Dobrý, tak bude, jo, dobrý, výborný, ty šo, jako nečekal jsem, hlavně ty příchutě ne, jdem to dopít, prostě... Teď to máme kreten, tak jo, tak jo, s váma loučíme a čau, čau, čekněte Almost Brothers ještě vlastně, první díl koukněte na naše ochutnání, jo, první díl máte taky dole v popisu, na první možná, díl energetiáků, kde jsme ochutnávali prakticky všechny známý značky, jo, no. A... neměli jsme tam žádnou neznámou, ne úplně, Rockstar, všichni Rockstary, Monstry a Red Bull. Jo, dobrý, a uvidíte, kdo vyhrál. A Semtex vlastně jsme tam měli. Tak jo. OK, čekněte video, mějte se hezky. Ahoj. Čus. Pa, pa.